neutral zone. And he's ridden off the puck. Looking to make something happen in the offensive zone. Slides the puck down low. Paráda. Ano, já tady mám trošku potíž. Zapni si zvuk. Jo. No. Já jsem věděl, že ho tam vymlaskneš. Mám dostat rozhr. Malina, to mluvíš se mnou? No, párkrát se to už stalo. Ale občas mluví se psama, občas mluví s kočkama, občas se sebou, občas vůbec nemluví. A mě se zdá, že mluví. Mám. Hele, no, Míšo. Že není čas. Jo. Ty krávo, to je to. Míšo, věděl jsi, že mám času? Jo, věděl. Dobře, Míšo, to bylo chladnokrevný, Míšo, to bylo chladnokrevný.